Horký? Už to nebude horký. No, dobrý, výborný. Nevadí, to potom utřeme. Podložka. To tam nechá, se to pak umeje, víš? To je dobrý, to se pak umeje. Mám nudličku, no. Babičiny nudličky. No, ty mu chutnaj. Klučinovi. To tam nech. To nevadí. Papání horký není. Ta miska už bývá možná horká, to jídlo ani není. Tam není. Dobrý je to. Tam není. Tak hezky. No to je dobré.